CZ vás vítá tady u maximálního gentlemana, ale jinak jako maximální gentleman. Je to hra free play, úplně na Steamu, jsem se to zamotal. Můžeme se podívat třeba i jak mám tady nastavený, ještě si stáhnu to. O co se vůbec vlastně v této hře jedná? No, jste chlap? Žena samozřejmě ne, ale asi tato hra je inspirována svalnatým vlastně sádlem z prasečího chlívka. Takže abyste to pochopili, to je vlastně kulturista v českém stavu, když je mu třeba 35. Ve hře děláte, jak vidíte, tady padají klobouky nebo padaly klobouky, tak... Vaším principem je projít buď challenge nebo jiné věci, takže se na to podíváme, nebudu moc dlouho kecat, už jsem se na to koukal, takže se podíváme nejdřív na score a tak, a pak se podívám na challenge a tím pádem to pak ukončím. Takže hezké sledování a jdeme do toho. Ovládá se to VS a AD, prohazují se klobouky Včkem nahoru, Skem dolů. Tady si vybíráte charakter. Tak. Jo, jsem svalovec a mám braníka. Dva braníky. Sami vidíte, jak to tady je. Je to taková chujárna podle mě, ale možná lidi to naštve. Spousta lidí to naštve. Bude mládit z klávesnice a nebo do své přítelky je s tou klávesnice, když bude mít menstruační vlastně období. Já nevím, pořád se mám s tou menstruační cestou obdobím a tak dále. Jo, asi kvůli té červené barvě, tak se omlouvám. Žádný filtr jsem nepoužil a jdeme do toho. Mezerníkem vlastně to uvidíte, hop, tak už mám klobouk, hop, hop, udělal jsem 1,40, hop, hop, jako bodu, bonus, bodu, co to bylo, hop, je, teď se mi nějak daří, asi, že jsem pod napilej, teď jsem jeden ztratil, dole máte bar, vlastně kolik máte ještě jakoby pokusů životu a takových blbostí. Mě to zaujalo, protože to takové roztomilé, je to roztomilé jenom z toho důvodu, že ptáky, ptáka mám jedno v kalotech a jinak ptáky nemusím, teď nedám se. Sakra, teď to úplně vorám. Vrána, tata je poprvý, vrány nosí děti. Teda kecám, čápy nosí děti, ale... Jak to? Vidíte, ale aspoň to má svůj smysl, že můžu... Zkuste si to klidně sami, je to free play, do popisu vám nic dávat nebudu. Stačí pod to názvu a máte to hned. Takže 60. 70 dokonce, hej, já dostanu dalšího, nedostanu, dobře, musel bych mít ještě 12 klobouků na hlavě, no, tak jo, tak jdeme na ten challenge, nějaký ten, jaksi taxi, úkol, čekat, jo, žádné achievementy, úspěchy, karty, v tom nehledejte. Je to spíš jenom pro odrelaxování, nová postava, to bych si musel koupit, nevím, jestli je to alfa verze, to vám neřeknu, přesně jsem se nedíval, je to zaujalo jenom s tím důvodem, že
Takže vlevo, vpravo, a teď už je to složitější, koukám. Shiftem a tak dále. No, uvidíme. Tam se chlastá. Já jsem dneska napitej, tak si dám taky. To je asi bužiranský klub. Steak. Počkej, a co já tady mám? Můj vášek. Lítá tu pivo. Milášek má tady živo. Já jsem takhle v pěstí sám, když ti tady přísám. A dost, teď tě to napadlo. No, prostě chytáte pořád klobouky, je to o kloboukách. Není to o vagínách, ani vaginálních problémech, ani penisiálních problémech. Je to prostě, že musíte vydržet určitou dobu v challenge, to... Co bych vám o to bylo vydal? Tamhle vzadu je taková sličná... Sličnu. Ano, prosím. Máte kondom? Nemám. No, tak to si nemůžete, nemůžeme zahrát. Něco shiftem? Kde jsem sebral klobouk? Jop. Nevím, já je asi ovládám oba. Jo, jasně, dám si. Jo, takhle, já musím chlastat, oni se tam budou mlátit a... Tamhle s tím kozlem mu na sebe je co mlát, tyhle. To není dobrý. Vidíte, mezerníkem. Jo. Ano. Tak dej mi to pivo, ať se mluví, sakra, když se tady mělou. Díky, díky, díky. Takže jo. Tímto vlastně ukončím kloboukníka. Vlastně maximálního gentlemana. A jestli se vám to líbilo, dejte like, odběr. Komentář klidně zanechte, otevřel jsem si další klobouk.